Tento 30 metrů hluboký lom v Prosetíně se liší od mnoha dalších, ve kterých se na Chrudimsku před lety těžila žula. Na jeho dně zřejmě vyvírá spodní pramen a proto v něm vody stále přibývá. Podle pamětníků za posledních 25 let až o 20 metrů. Hladina už dosahuje na okraj cesty, která podél lomu vede a její výška je na stejné úrovni jako nedaleké domy. Lidi to vnímají velice negativně, zamokřuje to okolí, voda stoupá. Každým rokem podmáčím to nemovitosti, stěžují si jak písemně, tak ústně na obci. Zabezpečení lomu bude stát sta tisíce až miliony korun. Protože času není na zbyt, požádala obec o prozatímní pomoc vodoprávní úřad v Chrudimi. Chtěla by provizorním potrubím přepustit vodu do nedalekého potoka. Stát by pak měl pomoci se systémovým řešením. Obec v podstatě udělala kroky na ministerstvo průmyslu a obchodu, kde požádala ministerstvo o vyřešení tohoto problému nějakou kanalizační stokou do Mrákotinského potoka, která by určovala výšku hladiny vody. Lom dřív provozoval Českomoravský průmysl kamene. Současný vlastník Lom získal v restituci. Vzniklý problém ale není povinen řešit. Podle zákona nejde o vodní dílo a tato hrozící voda tak úředně nikomu nepatří.